Co vlastně dělá dobrý letní tábor? Když se sejdou lidé, které něco spojuje? Kteří mají společnou vášeň? Směřují k podobnému cíli? Nebo jen najdou společnou cestu? Jedno vím jistě. To, co spojuje nás, je láska k pohybu. Naší vášní je zdolávání výzev. Naším cílem je zdokonalování sebe sama. Naší cestou je vzájemná podpora a přátelství. Chceme skákat, chceme na sobě makat a chceme si to hlavně pořádně společně užít. Filozofie tohoto parkourového táboru je taková, že všichni jsme tady dohromady vlastně, snažíme se udělat takovou parkourovou komunitu a všichni se snažíme nějak posunout dopředu, ať už jako skokama nebo kamarádstvím, nebo tím, že si pomáháme. Mě nejvíc na tomhle táboře jako baví kolektiv, jaký tady máme. Let's go! Jsou tady lidi z různých částí republiky a stejně ten kolektiv jako funguje. Zaměřujeme se hodně na ty základní techniky, co se týče parkouru, ať už nějaký přeskoky, bréca nebo nějaký základy houpání. Ale taky pro lidi, kteří se zaměřují spíš na nějakou tu akrobaci, tak jsme dělali základy gymnastiky. Ať už nějaký rondaty, hvězdy, přemety, tak i nějaký fliky. A teďka jsme se poslední dny zaměřovali spíš na nějaký ten tricking a fakt kopy a něco pokročilejšího, nějaký ty salta. Měli jsme noční hru, ze které nás vlastně v nějaký čas v noci probudili vlastně trenéři. S zavřenýma očima nebo zavázanýma šálou, tak nás vlastně dovedli do labirintu. A vaším úkolem je poslepu dostat se ven. A pak jsme museli po svíčkách jít k našemu trénovacímu místu a tam říct, co od tohohle z toho očekáváme, co bychom se chtěli naučit, zdokonalit a podobně. Vítej, Bene. Utřídil jsi myšlenky po cestě. A? Se naučit 3 šedé dolů. 3 šedé dolů. Já jsem řekl, že bych se chtěl naučit kork na zemi. Jde to docela dobře. Už jsem to dal jakoby na písku a na airtracku už jsem to i zvládnul na nohy. Backflip 360 na zemi. Určitě přeskoky, potřeba bych je zdokonalit. Něco na těch railech, na té konstrukci. Já jsem přijela úplně s tím, že jsem neuměla nic. Tak já jsem řekla, že chci odjet s tím, že se chci aspoň něco málo naučit. Bych se naučit flick tady, nebo spíš doučit flick. Tak jo, tak držte to ve svých myšlenkách a nechť vás tam osud dovede. Celým trupem, ani hlavou, jo. Ale nohy zůstávají furt na stejný místě. Tak, špičku na ketlípoják. Tam taky dávej, no. Tady zase vylezeš nahoru a zkusíš slézt sem, jo? Máme tady vlastně vždycky workshopy na několika místech. Plácneš a vystřídáš, obě ruce se ti dotkly. Tak, sypejte.
Na lešení, na bednách, na písku, takže salta, parkour, všechno tady cvičí. No a zkus hezky a zkus, ať tam dopadneš takhle, no. Chtěl jsi dopadnout rovně nebo po straně? Já nevím. Nevíš. Trenéři jsou tady hodní a normálně se s nima dá povídat jako s kámošema. Je fajn, když vy budete spokojení, že jste si zatrénovali, ale nechcete se zase přervat, abyste zbytek týdne byli jako mě byli jiný. Já ale když třeba dělám nějaký namáhavý tón, tak si vždycky jakože takhle dělám a dělám tak, že to. Každý pokoj tak má vlastní rodinku, jsou to kluci a holky po pokojích, plus každému je přidělený trenér, který každý večer si s nima 3/4 hodiny až hodinu povídá, co se jako dělo, co by se jako zlepšil. Jsme pro ně takový, dalo by se říct, kamarádi, který si myslím, že respektují kvůli tomu, co jakoby tady většina z nás umí. A právě kvůli tomu máme tady třeba za prostý slovo 10 kliků a ty děti s tím jakoby nemají problém, neodmlouvají, protože prostě víš, to tak je, my to děláme taky trenéři s nima. Spevníte se jako šutrák a děláte ten pohyb jenom v rukou. Proč bys nedával sprostě, když to můžeš říct i normálně? Zrovna díky tomu jsem přestal být tak hodně vulgární, že se krotím víc. Je to dobrý, zároveň pak budeme silní. Ale jo, já jsem dneska taky klikoval, protože jsem dopadl na bednu, ta se mnou zahejbala a lekl jsem se, že jsem umřel, tak jsem řekl nějaký sprostý slovo. Nechtěl bys nás jít ráno do bazénu s váma? Jo, let's go. Zítra. Let's go. Domluva. Pánové, jdete taky? Jo. Čekal jsem to stojíš. Já jsem využila úplně každé situace, když jsme se mohli dostat do bazénu, tak jsem tam vždycky letěla jako úplně první. Protože já prostě miluji vodu a když je možnost, že můžu do bazénu, tak tam jdu vždycky úplně automaticky. Na parkouru mě baví ta volnost, že prostě máš několik variant, jak tu věc dělat. Všechno je tam téměř jakoby správná ta cesta, co si vybereš. I když tam je menší chytka, tak to můžeš stočit do něčeho úplně jiného a něco z toho vznikne vždycky. Jsme tady v Českém ráji a kousek od nás tady máme zříceninu hradu Pařez a za další 2,5 kilometru asi tady máme vstup do Prachovských skal. Takže jsem vymyslel takový menší orientační výlet s otázkami. Jestli prostě holku baví jako sporty a baví prostě jako, že skákat, nebo si prostě klidně jako jenom běhat, nebo bych chtěla zkusit něco nového, tak proč ne, jakože však současně jsem šla taky jako s úplně nulovou zkušeností a už jako se tady něco naučila. A strašně se mi líbí, že jako... Až tam dozadu. Jo, až tam. Třeba když čekáme na oběd, takže třeba holky pustí dopředu, jakože to je takový jako gentlemanský, takže jako náhodou je to dobrý.
přišla za mnou Sofča s tím, že bych chtěla stejně jako každý další den jak vysvětlit Gambiho, nebo aby se mi řekl, co tam má za chyby. Stojím, noha, zad, ruka, zad. Až bylo lepší, ale když se bojím míň, tak se předkloním ještě víc, třeba tak jako takhle do téhle roviny. Už to má dost slušný, ale taky malý perfekcionista. Že to pořád se zkoušet dokola a vždycky tam udělá drobnost a úplně nešťastná z toho, že to je špatně. Já se snažím udělat Gambi, akorát, že mě to prostě nejde. Jako jenčí verzi, takže teď dělám motýlka. A nejde to podle mých představ, jak bych si přála. Tak ještě bys mohla i vykopnout víc, čím víc si vykopneš, tím to bude lepší, ale už je to ono. Teďka už to dává i na betonu, co to bylo, myslím, včera odpoledne, tam prostě bez strachu se rozhodla, že se to skočí jako na betonu, na kamínkách bosky. Takže právě hrajeme Lucerna a děti se snaží proplížet nahoru potichu. Lucerně, co tam visí, ale stráží 4 trenéry s baterkama, takže musí co nejvíc potichu, aby neudělal žádný hluk a trenér na ně neposvítil, jako se třeba teďka stalo. Matthew, průhovaný. Když na ně posvítí, musí se vrátit a musí si doplnit život tady dole v baseu. Já jsem šla normálně po cestě a potom jsem se tady plazila a teď byly takové prohlubeniny, takže já jsem si tam lehla do té prohlubeniny a když někdo zasvítil baterkou, tak on tě v ní neviděl a potom jsem se tady tak rychle zvedla. Hej, dobře. Potom jsem se tady tak rychle zvedla a běžela jsem sem. Moje mama, můj zadek. Můj zadek. Teď to dobře skočím. Ne. Jeden takový z challengeů nebo z výzev tady na táboře je 10kilometrový běh. Ten spočívá v tom, že není to vlastně o tom uběhnout 10 km, dostat nějakou vytrvalost, ale spíš o tom, že většina těch lidí se na to moc nevěří, přijdem 10 km hodně, říkají si, že to nezvládnou, že to je prostě náročně těžký a my to tady máme jako vlastně takovou týmovou věc. Těch 10 km je takhle jako nic, když si budeme pomáhat, budeme se navzájem motivovat. Pomůžou si ty, co to zvládají víc, tak to pomůžou těm, co už třeba trochu potom budou bolet nohy. Tak připravit, pozor a jeden! No krásný, já... Ty děti si z toho odnesou to, že i když si třeba na to předtím nevěřili, přišlo jim to jako náročné, říkali si prostě 10 km jsem v životě neběžel, to prostě nedám. A když to potom doběhnou, tak zjistí, že když prostě chtějí, snaží se a třeba mají i tu dobrou partu, která je v tom podrží, tak to zvládnou. A to si myslím, že je vlastně takový ten jako parkour a že to jako k tomu dost patří. Že v tom parkouru celkově takhle ty věci posouvají a zjišťují, jak jsou dobrý a víc si věří a to sami potom platí i v životě. No. Ty lidi jsou zblíženější. To je na tom jiný než u ostatních sportů. Když běžíš třeba nějaký závody, tak
všichni jako ti fandí, i když jsou to prostě rivalové největší, tak i u dospělých jde vidět, že prostě všichni si pomáháme, snažíme se zlepšovat dohromady a fandíme si. They came unstuck, later running down to the riptide, taking way to the dark side. I don't wanna be your left-hand man. Mě osobně na parkouru nejvíc baví ta možnost hrát se s detailama. Prostě to, že budu mít do vzduchu ruku s vohlou, nebo ji budu mít natáhlou, špičku, proplou, skrčenou. Já jsem dřív ještě dělala atletiku a tam nějaký prostě děti skákaly jako salta a to a já jsem si říkal, že to chci strašně umět taky, že? V parkouru je tam víc teda volnost a v atletice je, že musíš jednu věc dělat. Můžeš udělat úplně cokoliv a furt jakoby to je něco, že jako klidně i to, že spadneš, tak jako můžeš i ten pád do toho zakomplikovat a prostě nikdo to nepozná. To, že třeba ten skok doletím nebo ho skočím, tak z toho mám takový jako zadosti učinění a většinou v tom je i hodně práce s tím, co se mi honí hlavou a na co se soustředím, což u mě většinou je takový větší voříšek než nějaký ten fyzický skok, takže potom z toho mám o to větší radost. Překonat se a udělat jako věc, kterou jsem nikdy nedělal, tak je jako těžký a myslím si, že je dobrý tuto jako dovednost u dětí rozvíjet. Že se dokážou jako naučit nějak pracovat s tím svým strachem a zároveň jako odhadovat ty své schopnosti. Já bych řekla, že jestli váháte nad tím, že jako jestli přijet nebo nepřijet, tak bych určitě tu možnost nepřijet zahodila někam dopryč. Jakože asi jsem nezažila jako tolik zábavy, je to fakt nejlepší tábor, na kterém jsem kdy byla, takže určitě, jestli váháte, tak neváhejte a přijďte.